Momentálně stojíme v Frýdku místku v promyslné zóně Liskovecka a stojíme před úplně nové moderní budovy výrobné Marlenka. To je starý spodák a hrnec, kde my poprvé začali pec naše medové dorty. Všechno vzniklo z toho obyčejného sporáku za 1000, za ten kastrol a ten první prostor, co já pronajmul skoro na náměstí, takové staré budově za levnější ceny. Na začátku jenom ty 2 okny a za půl roku celý ten budova už pronajmul. A každý měsíc přibývali zaměstnanci. My 2, 4, 6. Do konce roku měli už 30 zaměstnanců v tom malém budově a non-stop provoz. A po 2 letech už já musím stavit moderní, nový fabriku, který my momentálně stojíme. Linka, který jenom pro nás speciálně vytvorili Holanďany. Prototyp na medových dortů, jedinečný na světě. To je ten linka, který pokračuje dál, to 80 metrů. To je zatím na 3 úseky. Pečící část, potom zdobený část a zbalíme. A to je opravdu vaše dceruška? To je moje dceruška. No tehdy byl malá, dneska už je velká. A ona se usmívá, ona si má v puse dort. No dort, tady ještě vidíte, tady trošku zůstalo ještě stopy krema. Ano. Víte, tady možná uvidíte, tam jak gelotin, tak kraje a od zela stojí pružky, dělá takový čtvrci. Víte, jak tam sype oříšky, pražený, odlupaný, jo, tam úplně čistý, ještě dám. To je dobrý, to je dobrota. To je ten slavný medový dort Marlenka, který bez přísad je natural produkt a vydrží 90 dnů do 25 stupňů, anebo 180 dnů na plus 8 stupňů. Vedle stavíme další nový fabriku, dvoupatrový, 220 milionové investice, které prakticky prošlo 4 roky. Co to vidíte, to je před 4 roky stavili a teď stavíme další a další novinky výrobky. Rok 2012 vyrábili 1 100 000 dort a rok 2013 vyrábili 1 650 000 kus dortu. Jenom dortu ale. A tam ještě kuličky a tak dále. Vy jste vyrobili 1 600 000 50, ano. 600 Marlenky. Tohohle dortu. Tohle dortu. No.